zase všichni po čase zdravím. Nebojte se, na Kytrlodem a skladem jsem nezanevřel. Chci jsem se na pár lekcí domluvil se serverem rock.cz, ale v té svý a hlavně vaší videoškole budu dál pokračovat. Posledně jsme uzavřeli kapitolu akordů, takže pustil bych se dneska do stupnic, a to sice do pra základu všeho blues rocku, do stupnice pentatonický. Pentatonická stupnice je pentatonická, protože má jenom 5 tónů, není to klasická diatonická řada C, D, E, F, G, A, H, C, ale jsou tam vynechány tóny F a tón H. Budeme se bavit o pentatonice A mol. Ta má tóny A, C, D, E a G. Jo? 5 tónů a to je všechno. Vypadá to takhle. A, C, D, E, G. A zase A, jo, v oktávě. Když půjdu postupně ještě nahoru. Jo. To je kompletní pentatonická stupnice A mol v páté poloze, jo? Začínáme na tónu A na E struně. Tak, tohle je třeba umět, a protože vlastně jak stejně jako diatonická řada má svoje módy, že jo, jak jsme se o tom povídali, tak v podstatě pokud tu stupnici začneme od druhého tónu, dostaneme její jakoby druhý obrat, který nijak nenazýváme, ale pouze nám to vlastně definuje jakoby další možnost prstokladu. Zahrajeme od druhého tónu, tak budeme na 8. pražci na tónu C a budeme hrát. Je to stejně, jako kdybychom začali vlastně na tónu A. A, C, D, E, G, A, C, D. Jo, pořád máme A, C, D, E, G. A, C, D, E, G. A, C, D. Jdeme zpátky. Tak to je druhý prstoklad. Další je od třetího tónu, což je Dčko. To byla třetí pozice. Čtvrtá pozice je od tónu E, 12. pražec. Pátá pozice bude předposlední, nebo vlastně bude poslední, protože ta šestá už bude ta samá, jako byla první. Všechny ty prstoklady budete mít v tabulatuře
na mých stránkách, takže si můžete zkontrolovat, jestli to hrajete dobře. Jde o to, že hrajete v různých pozicích prostě pořád jedny a ty samý tóny. Je to jedna stupnice a mol pentatonická. Čili mění se tam prstoklad v těch různých polohách. Musí se měnit, jo. Protože jinak, kdybyste hráli furt ten samej, jako v té první pozici, hráli byste už jinou stupnici. V rychlosti si to ještě zopakujeme jednou. První pozice. Druhá. Třetí. Čtvrtá. A konečně pátá. Tak, tohle je třeba, aby člověk zmáknul, aby měl jasno v těch prstokladech, aby s tím mohl potom dál pracovat. Takže do příště se to naučte, i když tohle se nezmákne jen tak za týden nebo za měsíc, ale je potřeba na tom pracovat, aby se člověku zpřehlednil ten hmatník a věděl, kde se pohybuje. Příště si ukážeme různý způsoby, jak to ještě mezi sebou propojovat a nacvičit vlastně, jak to mezi sebou propojovat a dostat tu stupnici pod kůži, vědět ty prstoklady, jak je kombinovat a získat jistotu. Zatím se mějte, do Vánoc už asi nic nebude, do nového roku taky ne, takže vám přeju hodně zdraví, hodně úspěchů při cvičení a v neposlední řadě hlavně s kapelou, pokud nějakou máte a to musíte mít, když hrajete, nezapomeňte na to hrát v kapele, je to nejdůležitější, tak vám přeju s kapelou hodně koncertů a hodně posluchačů, fanoušků.